No, tak tedy načněme tu historii. Byla a jsou na světě dvě města a je dobře, že jsou, protože už také být nemusela. Mnoho zajímavého se v obou městech přihodilo a tři krátké příběhy, které vám dnes chceme vyprávět, mají v mnohem poučný svůj začátek. A to v událostech, které se přihodily přesně a skoro na den před rovnými 500 lety. Leč nebojte se, historie kožené a nudné. Já, vypravěč, který vás bude příběhem tímto vésti, jsem dobře si vědom velké nechuti vás mnohých poučování a výkladům nutícím k zívání. A proto pokusím se o to on veselý, ba skoro lehkovážný. Tak tedy například je Big Ben a je Big Beat. Na chvíli zas uklidněme se, jdeme po smyslu té události úvodem dlouhým, předem slibované. Račte pohledět i vy, ano, i vy, můj milý pane. Tohle je Londýn z léta 1465. A do tohoto města vydal se před 500 lety český pán, pan Lev z Rožmitálu se svojí družinou. Vyjel z Prahy tehdy ještě 50 věžaté a o jeho putování vše přepečlivě vypsal jistý Václav Šašek z Bířkova. Vyjeli jsme v den, který následuje po svátku svaté Kateřiny Panny s 52 koňmi a jedním vozem komorním. První noc bylo nám stráviti v Plzni a paní plzeňské pěkně se s námi rozloučili. Přes Německo a země burgundské přicestovali jsme dosti rychle až do Calais a po několika denním čekání na příznivý vítr přistáli pak u břehů anglických. Když král anglický zvěděl, že pan Lev přijíždí, poslal mu naproti Herolda a jiné své rady, kteří se naším pánem pak vjeli do města. V těch šťastných dnech londýnských nutno jedno vyzvednouti. Velký podiv budila délka našich vlasů a nikterak jsme je nemohli přivést k tomu, aby uvěřili, že nám tak narostly od přírody. Tvrdili, že jsou to vlasy přilepené pryskyřicí a kdykoliv někdo z našich lidí šel prostovlasý po ulici, měl kolem sebe víc diváků, než kdyby tam ukazovali nějaké podivné zvíře. A protože jsme sebou měli i nástroje hudební, tak stejně jako spanilosti kadeří, obdivovali se i naší hře, zvláště pak hře našich bubeníků. Střih, šmik a je tady bubeník, proslavený Ringo Starr, právě čerstvě oženěný a ještě čerstvě vyznamenaný samotným veličenstvem královnou anglickou. Ptáme se ho, co soudí o naší legendě. Pan Ringo Starr neví, ale domnívá se, že to začalo ne před 500 lety, ale před 5 lety tam v Liverpoolu.
vypravěč se omlouvá, že tempem víc než perným porušil onen tón poklidného historického výkladu a přece mu nedá, aby nezašel až k oné hospodě, kde poprvé bylo možno slyšeti i viděti oni Beatles, kteří dnes soupeří s popularitou 4 dymasových mušketýrů. Hospoda tato není zatím chráněna památkovou péčí, tedy britského historického muzea, ale dá se tušit i tento počin, neb zcela původní podpisy Big Beatových hráčů jsou již dnes pro mnohé důležitější než odhalené tajemství písma Kleenového. Stačí. Je nejvyšší čas zanechati onoho hádání pravdy a lží, tedy sporu, kdo přinesl módu dlouhých vlasů i hru nakažlivou na ostrov klidných mužů. Tento spor by asi těžko rozhodli i v psychologii poučení bakaláři Univerzity Cambridgeské. Uklidnění k lidem, tradičně anglickým, mohli bychom uzavřít tuto kapitolu o ním zápisem z deníku, že zdálo se, že mravy i obyčeje vyznávají zde toliko vlastní, jako by o světě okolním ničeho nevěděli. Ale naštěstí dá se dokázat, že i zdání klame. Pozor, vypravěč mění tón. Bude mluvit snad hlasem hlubším a způsobem víc než úsporným, pak zaplétatí i rozplétatí historii přímo detektivní. Jsme nedaleko Scotland Yardu. Potemnělou ulicí jede double decker. Typický londýnský poschodový autobus. Náš člověk, kterého hledáme, má mnoho společného právě s londýnskými autobusy. Jmenuje se Bill Jones. Kdo je Bill Jones? Je to řidič londýnského autobusu číslo 11, jezdícího z Hammersmithu do Dunstonu. Ano, to je Bill Jones. Je to muž neustálých proměn. Předsedá důležitým schůzím nejvyšší unie zaměstnanců v londýnské dopravě. Má čas starat se o svoji zahradu. Je neustále v pohybu. Mění místa svého působení. Sází na koně a sází se o všechno a rád.
miluje anekdoty a miluje cestování. Kdo je vlastně Bill Jones? A výpravěč opět mění svůj tón. Tak ano, přestává hra na detektivku. A je tu příběh Billa Jonese, opravdu řidiče londýnského autobusu číslo 11. Populárního Billa, který když navštívil naši zemi, poznal i ona místa, kde se pivo vaří, a to pivo plzeňské. Bylo by možno připomenouti, že zde byl prvním noclehem pan Lev z Rožmitálu, že ono políbení od šenkýřky bývalo dřív právě dobrým zvykem v zájezdních hospodách anglických. Leč sledujme příběh novodobý. Jedli, pili, zpívali, dobrou vůli spolu měli. Jenže právě z toho zpívání vzešlo hádání. Angličané tvrdili, že Vivalte sudy je píseň jejich, anglická. A naši si nedali upřít, že to je píseň naše. A protože Bill Jones rád uzavíral sázky, vsadil se, že je to píseň anglická. A když prohraje, pozor, ano, do roka a do dne, že přijede poschodovým londýnským autobusem až do Prahy. Now if rolled out the barrel, red barrel. If rolled out the barrel was not written by an Englishman, I'll strike a bet with you. If we're wrong, we will bring a red bus to Prague in 5 years time. Ujednáno, potvrzeno. Ale ráno je moudřejší večera, a tak naši chytře zařídili, že navštíven byl pro jejich spor s Angličany soudce nejpovolanější. Hudební skladatel Jaromír Vejvoda. And we have made the discovery that it is not an English song, it is a Czech song, and you are the composer, and we are very, very happy to meet you. Polku Škoda lásky jsem napsal v roce 1929. A v roce 1934 byla vydaná tiskem. Za války jsem dostával dopisy od kamarádů, kteří byli na různých pracích nasazení v Německu, v Itálii, v Norsku a tak dále. A ti mi psali, že se tam hraje a zpívá polka Škoda lásky. Angličani to zpívají anglicky, Němci německy, Italové italsky a tak dále. My to zpíváme česky, říkali ti kamarádi, psali ti kamarádi. A všichni říkají, to je písnička naše. It was a very popular song in England for many, many years. Text dělal Václav Zeman na
na tu polku a ta polka se jmenuje Škoda lásky. A Bill Jones svoji sázku prohrál. Uplynul rok a Bill Jones to, co slíbil, mínil i po anglicku dodržet. The next day we will be in Pilsen. Pilsen, yes. Where they make the beer, where they make the beer, yeah, where they make the famous Czech beer, yes. Pilsen Lager, yes. And then from there we go right on to Prague, and that's the end of our journey. And how long do we stop at Prague? We stop at Prague for something like 6 days. 6 days? Yeah, and then we come back from Prague to Mariánský Lansing. V předměstí Londýna se již připravoval na dlouhou cestu double decker číslo 11. Nenechali si ujít páni novináři tu vzácnou příležitost a tak se o tomto putování do země české dovědělo mnoho lidí na celém světě. A Václav Šašek z Bířkova by si jenom povzdechl, jak kronikáři dnešní k tomu účelu až z Prahy povolaní nemuseli pergamen ani brka řezati a vše obrazem přesným plyně mohou sděliti. Stalo se poprvé v historii, že londýnský autobus opustil ulice města svého rodného a opustil i ostrov anglický a svěřil se lodi, která se vydala na cestu přes moře. A nebylo ani nutné čekat na příznivý vítr a již se vzdalovaly ty hory plné vápna, jehož již není třeba v ohni páliti. Když se kola autobusu zase dotkla pevné země, bylo to v Calais,
Tu stejnou cestou jako kdysi odvážná družina českého pána, vybavena těžkým vozem komorním, vydal se i vůz poháněný poněkud čilejšími koňskými silami. Teprve v Remeši zůstali Angličané na nocle. Ale už nejranější zvony doprovázely je na další cestě k německým hranicím.
Byla teplá červnová noc, když londýnský autobus přejel hranice naší země. A najednou tu byl, v pražských ulicích, jediný výslanec všech londýnských autobusů, trochu pyšný na tolik zvědavých pohledů. A snad každý, kdo jej viděl, se musel usmát, protože kolem něho bylo něco z pohody starých, ilustrovaných cestopisů, které se čtou na půdě a ještě o prázdninách. Bill Jones musel ukázat autobusku také ta místa, kde došlo k oné sázce. K sázce těch dávno už 50letých kluků a odpustíte vypravěči jeho vlastní úvahu, že dokud má svět čas na takové klukovské nápady, tak to s ním není vůbec tak špatné. Mnoho míst i lidí poznali ti, které vozil londýnský autobus po naší zemi. A navzájem si rozuměli i bez tlumočníka. To loučení na hranicích bylo tiché, protože někdy jsou slova opravdu zbytečná.